připravte si, pozor, a bylo odstartováno. Tým Chacholice A, sprinteři jsou na trati, troják taky. Saci se spojuje při 9 vteřinách. Problém, k Slavici se dostává voda. Ale pánové, rychlejce, bude platný pokus, ještě není ztracený, první čas do 50,83. Voda v Bčkách za 28. Voda v Bčkách 28, ale není mnoho. Ještě stále přistáváme vzduch. Voda na proudech 40. Stále ještě může tým Chacholic zlepšit svůj výsledek prvního kola. Prvnímu proudu se to podařilo, ale druhý tým jen těsně